Perfektní máč. Ahoj. Čau, čau. Nikdy nekončící sázkařské souboje vám přeje Tipsport. Zatímco jeho spoluhráči bojují na ledě o důležité body, Jakub Valský trpí na tribuně. Bezmála měsíční pauza vynucená zraněním palce už je mu dlouhá. Útočník Bílých tygrů je mimo hru od 21. prosince. Od nešťastného posledního střídání v závěrečném duelu české reprezentace v Soči proti Rusku. Vykloubený palec jsem měl, vykloubený a poškozený vazy v tom palci, jako ukážu. No, stalo se mi to vlastně v posledním zápase za reprezentaci proti Rusku, poslední střídání, nešťastně. Jsem tam nějak v souboji, jsem tam nechal ruku a už to bylo, ani nevím jak. Já už jsem začal trénovat nohy, jako bruslím všechno, ale s rukou nic dělat nemůžu a kontrolu mám nějakýho 28. ledna. Už bych chtěl hrát, už mi studuje ruce, když na to koukám a už mi to vadí, no, už je to dost dlouhý, no. Takováhle pauza je nepříjemná v sezóně ještě a už bych chtěl hrát.